Ahoj, děti! Dnes se podíváme na stranu 58, začneme prvním cvičením. Společně si pojďme přečíst zadání. Prohlédni si znázorněné příklady a poté je vypočítej. Co je tady znázorněno? 57 plus 10. Aha. Už vím, kde je problém. Musíme si uvědomit, že budeme přičítat celé desítky. Takže desítky k desítkám. Ano. 57. Přidám celou desítku. Ano, počet desítek se zvýší o jednu. A těch sedm tady zůstává. Takže 57 plus 10. Rovná se 67. Podíváme se zase dál. 57 plus 20. Desítky k desítkám. 57 plus 10, 20. Počet desítek o dvě více. 70. A tady 7. A třetí příklad. 57 plus 30. Zamyslete se, 57 plus 10, 20, 30, rovná se 87. Máme to správně? Ano, máme. Tak, to je sčítání desítek, ale mě teďka napadlo, že bych vám mohl na penězích ukázat, jaký je rozdíl mezi přičítáním jednotek a přičítáním desítek. Takže ten lehčí příklad, třeba 32 plus 2 a porovnáme s příkladem 32 plus 20. Tak, 30. 10, 20, 30, 2. A teďka tady přičítáme dvě, ale pozor, dvě jednotky. Takže dvě koruny. Dole přičítáme dvě, ale 22 desítky. 10, 20. Takže kolik pak to je? 32 plus 2 rovná se 30, a 2 plus 2 rovná se 4, takže 34. Ale když přičítáme desítky, 32 plus 20, takže 32, ale tady dvě desítky k tomu, takže se nám zvětšil počet desítek, rovná se. 52. Takže vždycky, když budete přičítat, uvědomte si, jestli přičítáte jednotky anebo desítky. Rozumíte? Fajn, pojďme se pustit do dalšího cvičení.